Naši studenti se učí ovládat své neuvěřitelné nadání a používat je ku prospěchu obecného blaha. A nemáš kalhoty? Oh, do you feel the breeze from the subway? Isn't it delicious? Posed over a New York City subway grate for a memorable scene in the... Netušila jsem, že to zákon dovoluje. Tak mi to stačí. Lízo, rozplývej se.